Jdeme se podívat do Zoo Salzburg. Tady se můžeme podívat na mapu, jaký tady jsou zvířátka. Nosorožec, lev. No, vypadá to pěkně. Tady podél skály půjdem. Thank you.
Jaký to bylo tady v zoo? Dobrý, a teď pojedeme ještě na lanovky. Ne, souhlasíte? Ne. Ahoj. A ty myslíš, že pojedeme tamhle na ten kopec? Tamhle nahoru? Lanovkou? No, tak to bude teda paráda. Sledujte další videa, ahoj.